mladá česká dívka svoje věci si zbalila sama. Moc si toho brát nemusí, raději ať k nám nepřiveze nějaký hmyz. Měla být převychována v německé rodině. Tak to je ona. Guten Abend, gnädige Frau. S novou skutečností. Ty musíš být silná. Když oni mi nadávají, že jsem kukačka. Se však nedokáže smířit. Kukačka v temném lese. V pondělí v 18 hodin na CS Filmu.